Já si to ještě přidává. Ještě jsem bolil. Poslouchej mě, Mile. Pamatuješ se, jak jsme hráli se srdicema? Jak jsem ti to ještě ještě vracel, jak mi to jak jsem to dělal na piču, úplně to samé, co jsi dělal ty. A smál se s mě jako sot, vole. Já jsem si, že jsem to na rok opůl, když na piču jsme se začal. Ale nebudem ani zpívat, ne. Musíme, ne. Vyš ti do prdele! Piču. Ale! Zavírej ty dveře, ti říkám. Piči, vole. Další, výborně. Dobře, zubí. Ti dávám dole, dovolíš se balón a tyhle nikdo ani nejdeš. Co ne, co to bylo? Za prvé nic, já už nemohl, jsem dvakrát. Vůbec nikomu neodpěl, nejsi poradit. Tam jak jsem na to vykřičel, už to jsi chtěl někam kopat. Jo, teď to šroubovací, ty vole. Kde říkáš, že popatý, vole? To je to šroubovací. Není to šroubovací. To bylo otevřený. Romane, není to šroubovací. To šroubovací. Ti žabory! Ti vylčí! Ti ne! Ti ne! Ti ne! Ti Hey!